Takže dobrý den, dámy a pánové. Takové krátké ohlédnutí za uplynulými prázdninami. To znamená, že v okamžiku, kdy se zavřou školy a školky, nastává pro nás jako město zase ten zběsilý maraton, kdy se snažíme zvládnout co nejvíc oprav v tomto období, aby jsme nenarušili průběh výuky. Takže z těch největších akcí, které jsme tady v Břeclavi provedli, je to oprava střechy, střešní krytiny na škole, základní škole v Charvatské Nové Vsi. Další velká akce je vybudování nebo respektive výměna povrchu hřišť v Poštorné základní škole a neméně velikou akcí je výměna elektroinstalace, kompletní výměna elektroinstalace ve školkách na Slovácké, respektive Břetislavova a na Dukelský Hrdinu, respektive Kubkova. Samostatnou akcí byla i výměna páteřních rozvodů pitné vody ve škole Slovácká. Ta investice v Charvatské Nové Vsi představovala 3 miliony korun. Co se týče Poštorné, ta je taky ve výši 3 milionů korun. Ty školky byly za 2,7 milionů korun. Základní škola, tam je to někde 1 200 000 korun. Řekl bych, že město vynakládá značné prostředky pro stále zlepšování tady těch našich základních škol a školek a i do příštího roku máme už připravený, respektive připravujeme zase další záležitosti, které se týkají právě škol. Chci avizovat, že na Slovácké ve výměně rozvodu vody bude pokračováno. Slovácká samozřejmě, protože je to veliká škola, tam ty opravy budou rozvrženy do několika let. Byla dána do provozu, mám ten dojem, 76 a proto už je doba, kdy tam musí probíhat jednotlivé opravy. Dneska ráno jsme probírali ještě zateplení některých škol, konkrétně se to týká základní školy v Charvatské Nové Vsi, kde by taky mělo proběhnout a aspoň částečné zateplení tam, kde to bude možné, stejně tak i Kubkova škola, respektive ta její část, ten první stupeň, tam by taky mělo proběhnout zateplování tady těchto budov. Takže tohle je v kostce k tomu, co jsme vlastně tady vykonali přes prázdniny. Tak co se týká výhledu, já panu místostarostovi půjčím, mám to tady zakroužkované, to, co se dokončuje bezprostředně, nebo to, co bude v příštím roce za začátku zahájit. Takže samozřejmě to jste si všimli, na to vždycky upozorní, to znamená okružní křižovatka u hlavní pošty, která by jako taková měla být dokončena na konci měsíce září, potom tam bude pokračovat vedle ní vlastně cyklostezka, takže tato celá akce byla tuším kolem 12 milionů včetně DPH. Pardon, já to doplním tady jenom informaci, která si myslím, že je poměrně důležitá. K dnešnímu dni by měla být hotová polovina té okružní křižovatky. Od pondělí dojde k přeorganizování dopravy v tom místě, to znamená, bude se jezdit jakoby z hlediska lokalizace stejně, ale bude se jezdit po té nově vybudované části pruháče.
a začne se budovat ta zbývající část, jsou hotové související chodníky a v pondělí by měla nastoupit firma jako subdodavatel společnosti Strabag na cyklostezku a realizovat cyklostezka se začne od nikoliv od pošty, ale od podjezdu na ulici Bratislavskou, tak aby se ty dvě firmy na pětníku tam nezavazily. Takže to je k té cyklostezce. Máme v podstatě hotovo tu Břeclav bez bariér, etapa z Kopalíkova na Zvolenci, ta pravá strana, to znamená na výjezdu z Břeclavy, je vidět prostě ten chodník, který byl realizován. Probíhá akce, chtěl jsem říct Kulový blesk, ale to je úplně jiné, jak bych to mohl nazvat, Veslařská. Je to akce, která vzbuzuje v mnoha lidech emoce a nevoli. Je to, řekněme, zhoda okolností v tom, že v současné době tam probíhá rekonstrukce chodníků, parkoviště a komunikace. A řekněme, že to zdržení nebo tu délku celé té akce umocňuje to, že vlastně této akci předcházela výměna nebo oprava kompletní kanalizace a vodovodu na této ulici. Investorem té akce byly vodovody a kanalizace, tedy nikoliv město, přičemž ta Veslařská by měla být kompletně hotová do 31.10. Tak doufám, že to tak bude a že už na této ulici dlouho stavební stroje a dělníky neuvidíme. Ono to přinášelo to určité komplikace v souvislosti s provozem koupaliště. Pan ředitel Piškula nám předložil tržby za letošní rok. Zjednodušeně řečeno jsou v podstatě poloviční oproti roku loňskému. Nicméně je třeba říct, že ten loňský rok jakoby objemem tržeb a počtem návštěvníků čněl nad všemi léty předchozími, takže jinými slovy lze říct, že letošní rok byl takový, jsme se vrátili do toho běžného průměru tržeb i počtu návštěvníků, tak jak to bylo v minulých letech. Dobře, takže potom připomenu další akci, kterou připravujeme, to znamená, a která by měla být do konce roku provedena, to je oprava sídliště Jana Palacha, první etapa. V současnosti je tato záležitost vysoutěžena. Vždycky jsme žádali o dotaci tady na tuto rekonstrukci, nicméně byli jsme úspěšní vždy v době, kdy už nešlo technologicky vlastně v těchto opravách provést zahájení, takže nám to vždycky vycházelo tak, že tuto rekonstrukci jsme měli provádět někdy v říjnu a stihnout to do konce roku. Tam byly jakési požadavky i na teplotu, takže jsme to vždycky jsme museli tady tuto dotaci odmítnout, proto jsme se rozhodli, že už dále tímhle způsobem pokračovat nebudeme a opravu provedeme na vlastní náklady. Takže je to vlastně v oblasti Jana Palacha, jak jsou ty výškáče 13-patrové, takže v těchto místech by měla být provedena výměna povrchu chodníků, mělo by tam být realizováno nové veřejné osvětlení. Další z akcí, které vlastně probíhají a co nevidět, budou dokončeny, je to propojka Poštorné, Béšmerala a Gagarinova. Tam je v podstatě dlouhodobě takový neudržitelný stav, kde ty povrchy byly nespevněné. Jednalo se o prostor před garážema a přilehlé chodníky. V současnosti už, co se týče chodníků, je tady toto realizováno a probíhá realizace vlastně těch parkovišť a těch toho předprostoru před těmi garážemi. Takže tohle je taky už vlastně na dokončení. No, připravujeme a
to by mělo probíhat, řekněme, na v tom příštím roce, řekněme, začátku. Máme tady přístavbu Sokolovny v Charvatské Nové Vsi. Tam se snažíme vytvořit těm, kteří užívají tady toto zařízení, další prostory, které bych řekl zkvalitní využití. To znamená, že ti uživatelé se nebudou muset dělit o jedno, řekněme, zázemí, které tam je, ale bude vytvořeno zvlášť zázemí pro celou tu volnou plochu, která tam je, a zvlášť bude uděláno zázemí pro vnitřní sál, takže zase to způsobí prostě kvalitnější využití. V současnosti máme vysoutěženo a bude zahájena výstavba chodníku k obchodnímu centru Tesco, takže to, co se tady, řekněme, táhlo možná 4 roky, možná trochu díl, tak bude úspěšně dokončeno. Tam byl ten problém ne v samotné výstavbě, ale samozřejmě v těch majetkových záležitostech, které tam byly značně komplikovány. Podařilo se vyřešit, bude v letošním roce, předpokládám, hotovo. Tam jenom já doplním, že v souvislosti s řešením těch majetkoprávních vztahů, které probíhalo postupně, tak ta akce nebo ta stavba byla rozdělena na dvě etapy. Přičemž ta první etapa, řekněme, je to 80% celé té stavby. Ta je plánována, že bude dokončena ještě v letošním roce. A ta druhá etapa, která je vlastně na pozemcích Teska, nebo možná už dneska na bývalých pozemcích Teska, tam je termín nejzazší 34. Nicméně deklarovali jsme i firma zhotovitelská, že by byli rádi, aby i tuto druhou etapu zvládli v roce letošním. Tak. Záleží na počasí. A ještě jednu akci chci zmínit, která by měla proběhnout letos, a to je parkovací stání, nebo parkoviště u splavu. Já myslím, že všichni znáte tu lokalitu. Je to vlastně lém té silnice, která směřuje podél sídliště u splavu směrem k tenisovým kurtům a k badmintonové hale. Tam původně bylo navrženo v rámci sídliště podélné parkovací stání. Dneska, nebo už dlouhá léta, auta stojí, nebo je to tam v režimu kolmého stání, to znamená, auta zasahují do silnice a je to tam velmi nepřehledné a nebezpečné, takže my jsme na základě dohody s Povodím Moravy rozhodli, že vybudujeme na té zelené ploše, která směřuje k Dyji, parkoviště, takže jednak se vybuduje parkoviště a jednak se teda vrátí zpátky režim podélného stání, tak aby se uvolnila ta silnice. My chceme se zahájením té akce parkoviště u splavu počkat do doby, než bude dokončena Veslařská, aby z hlediska organizace dopravy jsme tam neučinili ještě větší trouble. Tak a ještě jednu věc chci říct, nebo jednu akci, která se jmenuje Podzámčí odpočinková a rekreační zóna. V Podzámčí zase všichni známe, v minulém volebním období ta lokalita byla zkulturněná, byl tam vybudován takový jakoby parčík, jestli to tak mohu nazývat. Součástí té lokality je i bývalá budova, vlastně, která tvořila zázemí ke kempu. Budova je města, je pronajata šebestíkům, dneska takzvaná cyklosféra, všichni víme. My když jsme rozhodovali o pronájmu této budovy, tak jsme měli poměrně velké dilema, protože zájemci byli v zásadě dva. Byli to šebestíkovi a byl to pivovar. A my jsme tak jako přehodnocovali, který ten nájemce bude lepší. Někteří se klonili na jednu stranu, někteří na druhou stranu a musím říct, a jsem rád, že nakonec jsme rozhodli ve prospěch, řekněme, rodiny Šebestíkovi, protože si myslím a myslím si, že i ohlasy veřejnosti jsou takové, že oni uměli tu lokalitu oživit tak, že dneska se stává pomalu, ale jistě
řekněme, vyhledávanějším cílem, než tomu bylo v minulosti. A tahle investiční akce, o které mluvím, by měla přispět k tomu, aby se ta lokalita ještě více dovybavila herními prvky, mělo by tam vzniknout hřiště na disc golf, měly by být instalovány venkovní grily pro veřejnost, takže my chceme z té lokality udělat takovou prostě, tak jak se to opravdu jmenuje, odpočinkovou a rekreační zónu a myslím si, že to tam bude moc pěkné. Právě dopravní hřiště chybělo mu opravdu jako zázemí, bylo to taková polovičatá záležitost, takže ještě v letošním roce se tam vybuduje objekt, který bude jednak obsahovat sociální zařízení, nějakou místnost školící nebo klubovnu, nebo v případě nepřízně počasí, když tam chodí ti žáci, jo, na tu výuku, protože dneska zase od loňského roku jsem rád, že už je zase dopravní výchova povinná, to je všichni součastníci silničního provozu, tady ti mladí. Takže toto tam bude vybudované, nevím teď tu částku přesně, asi 700 tisíc, ale je to částečně z dotace, že z Jihomoravského kraje. Přispěl kolový Jihomoravský kraj. Takže to by mělo být na příští sezonu a ještě takovou jako menší akci, ale trvalo to dlouho, teď 2 roky je zpřístupněná věž na zámku, ale je zpřístupněná pouze částečně, jenom do poloviny, protože památkáři si nepřáli, aby byla na celých 360 stupňů. Podařilo se nám to dojednat jako s památkáři, teď s tím souhlasí, takže my teď, jak skončí turistická sezona, tak s tou firmou, co dělala tu první polovinu, tak už je to jako dohodnuto, že v měsíci říjnu by prodloužili tady ten ochoz na té vyhlídkové věži, aby se z toho stala plnohodnotná vyhlídková věž. Aby bylo vidět i směrem na lednici. Břeclav. Možná ještě něco málo k tomu, ale u toho jste byli. Poklepal se základní kámen, nebo se možná vyrila rýha na protipovodňových opatřeních v rámci Břeclavy. To je taky velmi důležitá akce, která by měla v první fázi ochránit cca, myslím se říkalo, 5000 obyvatel. Základem toho všeho je, že město do toho vstupuje a chceme nahoře zbudovat asfaltovou plochu, která by měla opravdu sloužit těm volnočasovým aktivitám mimo jiné. A jenom tak bych chtěl ještě připomenout, každý kolem toho možná jezdíme a vnímáme to, zase město Břeclav celkem systematicky žádalo krajský úřad, zda by nemohl něco udělat s tou otřesným plotem, který je kolem bývalého domu pionýrů a mládeže, ani nevím, jak se to dneska pořádně jmenuje. Duhovka. Takže jste viděli, že to tam je všechno zbouráno prostě po těch x jednáních, které proběhly, takže jsme v očekávání toho, že i tady tenhle ten prostor prostě bude celkem zajímavý a nebude tu Břeclav třeba až tak jako nějakým způsobem jízdit. Ale tohle to je záležitost krajská, nicméně říkám, jsme tam tak dlouho chodili, až teda se tady tohleto realizuje. Já 2 věty ještě k tomu, co pan místostarosta Urban říkal o protipovodňových opatřeních. Já jsem rád, že jsem se takzvaně toho dožil, protože o této věci se jedná dlouho, minimálně 10 let od posledních povodní, tak konečně teda se ta stavba zahájí a z mého pohledu já budu opravdu hrozně rád, až ta akce bude hotová a až tam ten avizovaný, domluvený asfaltový povrch bude, protože z mého pohledu to bude veliký průlom v ochotě Povodí Moravy se do takovéto akce pustit, protože do dneška Povodí Moravy bylo v té věci velmi, abych teď použil nějaké slovo, abychom je neurazili, rezervované, protože pro ně to, ten asfaltový povrch paradoxně není úplně ideální z hlediska, řekněme, nikoli v uživatelského komfortu, to samozřejmě je, ale z hlediska spíš následné údržby a oprav, protože lépe se opraví šotolina, lidově řečeno, než asfaltový povrch, ale myslím si, že když tento povrch bude položený na nově vybudované koruně hráze, tak by měl opravdu vydržet minimálně, já nevím, 30 let. Teď jsem si to vymyslel, to číslo, ale plus minus. A myslím si, že to je fakt dobrý, že slibuji si od toho, že ta hráz nebo ten úsek od slováckého vestařského klubu po most u tzv. Kojenecké vody, že bude využíván zase intenzivněji
turisty, místními, kolaři, inlinisty. Inlinisty. Tak a ještě poslední akci, kterou jsme neřekli. Rozšíření parkoviště u bývalého autobusového nádraží. Situaci na místě samém opět znáte. Bývalé autobusové nádraží dnes slouží jako parkoviště, nicméně technický stav a vzhled té lokality já považuji stále jako provizorní. To je jedna věc. A druhá věc je, že město připravuje projekt revitalizace předprostoru před výpravní budovou Českých drah, kde dneska parkuje, já nevím, vymyslím si to číslo, 30-40 aut každý den. Projekt revitalizace počítá s tím, že by se automobilová doprava, respektive statická automobilová doprava z té lokality měla vyloučit, vymístit. A my chceme, nebo v podstatě musíme, skoro bych řekl, řidičům cestujícím nabídnout seriózní a rozumnou alternativu k zaparkování jejich vozidel, to znamená v případě té lokality bývalého autobusového nádraží dojde k opravě, rekonstrukci, řekněme, toho stávajícího parkoviště plus rozšíření toho parkoviště do zelených ploch. Osobně, teď nevím, jestli už jsme se na to téma spolu nebavili na nějaké minulé tiskovce, já jsem měl osobně představu, že ten pozemek bychom mohli jako město zúročit nebo využít možná lepším způsobem, nicméně tam zase narážíme, jako v mnoha jiných případech, na územní plán, který říká, že ten pozemek je určen pro dopravní obsluhu území. Já jsem si myslel, že by tam mohla vyrůst zase nějaká stavba ve smyslu polifunkčního nějakého domu nebo nějakých takových, řekněme, i třeba soukromých záležitostí, ale územní plán to neumožňuje, tak jsme si řekli, že využijeme tu zelenou plochu. Ten projekt by měl počítat i s tím, že synergický efekt bude ten, že na konci toho parkoviště bude další jakoby taková obslužná komunikace, která umožní nebo zpřístupní zadní trakty těch domů z ulice Svatokupola. Takže to si myslím, a chceme to udělat, a musíme to udělat tak, že tohle parkoviště bude hotové dřív než to nádraží, aby už v době, kdy nádraží začneme kopat, tak aby už řidiči mohli parkovat na novém. Tak v souvislosti s tím, jednak součástí toho bude i ten avizovaný parkovací dům na kola. Uvidíme, jak dopadne. Máme podanou žádost o dotaci. Ta dotace, pokud vyjde, tak by měla být dost vysoká, by měla pokryt asi 90% nákladů pro parkovací věže na kola. A ještě jednáme, to jste taky zaznamenali v médiích, to trvalo asi přes rok, veškeré tady ty budovy drážní se převáděly z Českých drah na SŽDC, Správu železniční dopravní cesty, trvalo to přes rok, v červnu už došlo k dokončení toho převodu a teď intenzivně s novým majitelem jsme zahájili jednání o rekonstrukci, tedy celý železniční uzel je za x miliard spravený, kromě té výpravní budovy. A na tu výpravní budovu je zpracovaná projektová dokumentace i stavební povolení, ale všechno se to zastavilo z důvodu převodu na jiného majitele, tak s nimi jednáme, aby co nejdříve zahájili tu rekonstrukci a my bychom následně na to, nebo souběžně dělali ten předprostor nádraží, protože je pochopitelné, že kdyby bychom spravili předprostor před nádraží, revitalizovali a pak by tam najížděla těžká technika a opravovali by výpravní budovu, nebylo by to vhodné. Nicméně asi je potřeba říct, že jak s Českými dráhami, tak se SŽDC není vždycky úplně jednoduchá komunikace, teď to nemyslím ve smyslu, že by nechtěli komunikovat, ale u nich ty procesy jsou si myslím ještě o něco pomalejší, než jsou procesy na městě, takže si myslím, že se může stát, že oni s tou svojí stavbou budou lidově řečeno váhat a já bych váhat s naší stavbou nechtěl. To znamená, jestli oni nám řeknou, že budou opravovat nádražní budovu v roce 2020, no tak to určitě na ně čekat nebudeme. Pak se to budou muset řešit nějakým prostě jiným provizorním způsobem. Zatím mám prvotní informaci, to, co jsem s něma komunikoval, že by to chtěli zařadit tu rekonstrukci do roku 2018 a já intenzivně jednám o to, abych, protože jsem si v médiích dočetl, že na tu první etapu mají už v roce 2017 vyčleněno 1 miliardu, ale měněno na celou republiku.
Tak se já si myslel, že mají miliardu na nás. Ne, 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 mají miliardu na celou republiku, tak se budu snažit, abych třeba vzhledem k tomu, že to je důležitý železniční uzel, aby to třeba přesunuli nás do té první etapy. To bylo dobře, no. Takže rekonstrukce semaforu je asi ve fázi, že byl zpracovaný projekt, my jsme k tomu měli tady sezení, dělali jsme k tomu nějaké připomínky, teď je ten zpracovatel firma Eltodo Praha, nám to teď přeposlali s těmi našimi zapracovanými připomínkami, zase ještě, aby jsme se na to podívali ze všech stran a v tom, pokud s tím budeme souhlasit, tak by nám ten projekt tady předali. My máme takový nebo nějaký plán, že bychom do konce roku to vysoutěžili a chtěli bychom na jaře potom teda s tou rekonstrukcí i hned započat. Měly by se měnit ty semafory na všech šesti křižovatkách na průtahu Přeclaví, tak aby tam byla umožněna ta takzvaná zelená vlna. Jinak ještě, když jsou jenom tady na tom průtahu, včera tady proběhlo zase další kolo jednání s ředitelstvím silnic a dálnic, který je v podstatě správce a majitel tohoto průtahu, té jedničkové komunikace. A s nimi jednak jsme s nimi projednávali ten náš zpracovaná studie záměr odbočovacích pruhů směrem od Poštorné do Přeclaví, to znamená k nemocnici, k Lidlu a na náměstí, které by zlepšily tady tu průjezdnost. A další bodem, co jsme s nimi projednávali, to byly otázka plánovaných oprav na tomto průtahu a sladění jako termínu. Jednak pořád ještě chybí na Lidické ulici, na výjezdu z Břeclavy, u benzíny, tam chybí část, jak tam dělali loni tu rekonstrukci té vozovky, tak část cyklopruhu, tak na tom nejužším místě, tak to tam budou doplňovat. Pak je to další věc, je ta přesunutí, to je ta oprava kanálových pustí, kde jsme se s nima domluvili, že to budou dělat až na jaře, vzhledem k tomu, až bude dokončená ta komunikace Podivín-Lednice, která tam má lhůtu do konce roku, že by měla být hotová. Další potom je ještě u Penimarketu, někdy potom, až se sklidní doprava na podzim, je naplánovaný, to jste si, kde tam jezdíte, jak jste si všimli na tom malém mostku, je tam takový čím dál tím větší hub, tak to budou, to mají v plánu jako opravovat. A teď ještě jste si možná všimli, a to bezodkladně teď udělají na Velkém mostě u Poštorné, tam nějakcí vandalové, co jsou ty příčky v těch zábradlích, tak to tam vykopávají, jo, devastují ten most a teď jsou tam pásky nějaké, tam nebezpečí, že by nějaké dítě tam spadlo dolů. Takže to jsme včera s nima dojednali, že to bezodkladně jako opraví. Já bych jenom doplnil ještě k tomu včerejšímu jednání, tak jsme byli znovu ubezpečeni, samozřejmě zástupci ŘSD, ale to není ubezpečení. Oni tam opravdu naši zástupci systematicky jezdí, že prioritou veškerou, kterou tady prostě máme, tak je pro nás obchvat Břeclaví. To je prostě priorita, kterou žádáme, je to priorita i pro ŘSD. Možná můžeme říci, že sami zvažujeme a asi až to zrealizujeme, tak dáme vědět i občanů nebo něco, sami chceme přiložit ruku k dílu a zřídíme tady někde kontaktní místo právě za tím účelem, že lidé, kteří jsou pozemky tohoto obchvatu postiženy, nebo je prostě tam mají pozemky, takže se tady budou moci nějakým způsobem zastavit, informovat tak, aby jsme možná i proto ŘSD udělali jednodušší potom případná další jednání nebo další skupování majetku. Takže znovu, obchvat prostě je alfa omega, na obchvatu se pracuje, z obchvatu se vykupují pozemky, takže i tohle to je pro nás důležitá věc. Nicméně vedení města se rozhodlo, že nebudeme čekat jenom na ten obchvat, ale že opravdu právě proto zkusíme něco vymyslet s tou dopravou tím středem. Ale ještě investice, co se škol týče. My jsme si vědomi toho, že ještě i na těch školách se něco musí dělat. Dám příklad, škola ve Staré Břeclavi Noháče, dlouhodobě tam má venkovní hřiště asfaltové. Hrozně rádi bychom prostě ten povrch změnili, protože jsou to opravdu děti 1. až 5. třída, když se to rozpálí, smrdí to. Prostě tady potřebujeme na Dukalské, jestli znáte hřiště uvnitř školy, jako jo, tady by se něco mělo měnit. Intenzivně jednáme a dokonce se udělalo nějaké memorandum o spolupráci s pracovním úřadem, s hospodářskou komorou, se zaměstnavateli v Břeclavi, právě protože si stěžují, že nemají dostatek lidí do těch profesí dělnických nebo do těch technických. Takže tady teď momentálně je takový větší tlak na to, aby se znovu vrátili nějaké dílny. Nicméně na školách tyto prostory nejsou dílenské. Takže tohle to všechno hodláme řešit, včetně toho,
toho, že je třeba malá kapacita družin, protože spousta lidí dneska samozřejmě kvůli bezpečnosti svých dětí by chtěla, aby ty děti mohly v těch družinách nebo v podobných zařízeních zůstávat déle, takže to jsou všechno výzvy před náma, se kterými se hodláme zabývat. Teď momentálně nemáme naplánováno nebo naprojektováno nic dalšího, nicméně tohle to určitě do budoucnosti se bude řešit taky, protože tu otázku sportovišť a hřišť a škol v žádném případě nepodceňujeme. To je jenom těm investicím ještě, abyste viděli. Tak dobrý den, tak já se jmenuji Petr Louhý, pro ty, co mě znají. Jestli je otázka, s čím nastupuji, tak nastupuji s elánem a s chutí pracovat, protože září je asi nejturbulentnější rok, co se týče akcí. Takže není moc času přemýšlet, já tu instituci znám, pracoval jsem jako vedoucí úseku kultury a cestovního ruchu od minulého července v roku 2015. Asi měsíc a půl jsem byl v současnosti pověřen řízením, takže teď to nějakým způsobem dostalo i oficiální punc. Co se týče, asi předběhnu nějaké otázky, nějakých těch hlavních vizí, tak bych chtěl určitě, co se týče té muzejní části, pořádat akce nebo respektive výstavy, kam budou chodit lidi, to znamená nějakým způsobem to spopularizovat, ne to dělat nějaké úzkoprofilové a plus do toho muzea znovu přitáhnout školy, které se od nás trošičku odklonily v posledních letech nebo za nějaký rok, takže zase nějakým způsobem nalákat. Co se týče té kulturní části, tak určitě pokračovat v těch úspěšných zavedených akcích, plus pokud se podaří prosadit si nějaké nové akce, určitě nějaký food festival, což je dneska směr, kterým se to všechno ubírá. A případně jsme přemýšleli nad nějakou akcí pro děti v zimě, protože v zimě si děcka nemůžou hrát venku, takže udělat jim nějaký hezký dětský den, nejenom na 1.6., ale prostě někam je zavřít, udělat pro ně diskotéku. Takovou velkou show prostě, to je akce, na kterou jsme přemýšleli. Co se týče akcí, které nás čekají, nevím, jestli k tomuto chcete třeba nějaké otázky, ať nepřebíhám k těm svatovářským slavnostem. V pořádku. Co se týče těch akcí, které nás čekají, tak tady jsou vlastně svatovářské slavnosti, které startují, řekněme, už v pátek 16.9. gala koncertem Jošky Černého k 70. výročí jeho vystupování na pódium. Což de facto my to nějakým způsobem zastřešujeme, ale pořádá to město, respektive město mu dává takový dár jako jednomu z nejslavnějších rodáků, takže se to uskuteční v kulturním domě Delta. Pokračuje to potom v pondělí, to je, tady nemám datum, takže v pondělí před tím hodovým, kdy otvíráme dřevosochání před domním školství, 19. V 10 hodin bude slavnostní zahájení toho dřevosochání, kterého se zúčastní představitelé města. Potom ve čtvrtek v 17 hodin v muzeu pod Vodárnou proběhne vernisáž břeclavského výtvarníka Františka Vargy. V pátek nás potom čeká tradiční blaší trh, festival místních kapel plus koš vína, tentokrát se uskuteční opět v domě školství. V sobotu netradičně budeme už od rána na tom velkém pódiu, kde když dopřeje počasí, tak už od rána od 9 tam bude dětský program během dopoledne, protože když jsme to dávali odpoledne kolem té druhé hodiny, tak si nám maminky stěžovaly, že ty děti ještě spí, takže tentokrát jsme to zkusili obrátit, dát je na velké pódium a dát to dopoledne. Plus po obědě tradičně proběhne zábavní hodovní program, z nich největší hvězda je asi Václav Neckář, který vystoupí v 20 hodin se skupinou Bacilli, takže můžete určitě přijít. V neděli tradiční krojový průvod od gymnázia, kdy se zastaví před úřadem. Před radnicí. A potom bude probíhat v areálu pod zámkem zase tradiční hodová veselice. Vedení města bude tančit, bude to velké. Na další akci, kterou bych vás chtěl upozornit, a určitě bych byl rád za každou propagaci, kterou jsme naplánovali v rámci Městského muzea a galerie, je seriál Dechový hudeb, který startuje, ještě si to můžete poslat, je tam zase tisková zpráva v říjnu, bude to po různých městských částech a bude to probíhat vlastně 3/4 roku, takže
takže určitě je to orientované na milovníky dechovek a aby jsme nějakým způsobem to podpořili, tak tady předávám, tam nejsou úplatky, pan starosta má nejtučnější, pernamentky na ty dechovky, aby nějakým způsobem mohli pozvat lidi, nebo respektive obdarovat lidi celkem hodnotným dárkem. Které je nejtučnější pro pana starostu? Všechny jsou stejné? Ne, tam jsou, pan starosta má víc. Ten má, to je pan, no, ten tučný, pana starosty. Takže tam obdarovat lidi, kteří si to zaslouží. To dřevosochání, to pondělí 10 hodin, samozřejmě to dřevosochání bude probíhat celý týden před tím domem školství. Účastní se o teď nevím přesně 6 nebo 7 dřevosochařů, to je přesné číslo 7, tuším 7-6. Takže to je velmi zajímavá věc, byli bychom rádi, kdybyste tam mohli samozřejmě i někde to zviditelnit a ty lidi tam navést. A ještě bych připomněl jednu věc, že v ten pátek se bude mimo jiné stavět Mája. A to by bylo strašně dobré a fajn, kdyby ti Břeclaváci pochopili, že ta Mája je jejich a kdyby se tam mohli opravdu toho stavění zúčastnit, protože to vždycky stavějí samozřejmě kružkaři, kteří jsou z těch jednotlivých městských částí a bylo by moc hezké, kdyby se tady tohoto zkusili zúčastnit Břeclaváci, aby to tak nějak časem pojali za své, takže tam ještě i to stavění Máje a myslím si, že dokonce před tou vinotékou nebo před tím na domě školství tam ještě bude, tuším, že oficiální prezentace potom těch výtvorů, toho dřevocochání, které má letos téma matka. My jsme se rozhodli, že v rámci jednak propagace samozřejmě města, ale taky v rámci propagace vinařů, vinařství, vinohradnictví, uděláme takový jako marketingový produkt, který jsme ve finále nazvali Víno města Břeclav. Garantem, jak tady i zaznělo, nemůže být nikdo jiný než pan radní Libor Nazarčuk, který to má tuhle akci v gesci. To znamená, budeme vybírat v podstatě jedno bílé a jedno červené, případně jedno růžové, to ale pan Čarda Nazarčuk řekl, že to nepředpokládá, že z růžové bude vůbec do soutěže přihlášeno. A to víno, které se vybere, tak bude mít právo užívat ten název Víno města Břeclav vždy po dobu 12 měsíců. Takže to výběr toho, kterého vína bude probíhat v podstatě každoročně. Tak a celkem zajímavé nebo důležité pro ten statut je to, že to víno musí splňovat dvě podmínky, respektive jednu nebo druhou. A to, že za prvé ta vinařská firma má sídlo v Břeclavi a ty hrozny byly vypěstovány ve vinicích, které jsou buď na katastru města, anebo na katastrech obcí, které spadají do našeho správního obvodu. A nebo pokud ta vinařská firma nemá sídlo v Břeclavi, tak hrozny musí být vypěstovány pouze ve vinicích ležících v katastru města. A v této souvislosti jsem se já i poučil, že Břeclav má celkem 7 viničních tratí dle vyhlášky číslo 254 z roku 2010 sbírky. Břeclav jako taková má 4, Charvátská Nová Ves 1 viniční trať a Poštorná má 2. Takže to je taková zajímavá věc. No a vinaři mají informaci o tom, že tahle akce proběhne, to znamená, mohou svá vína do té soutěže přihlašovat. Jak tady už řekl pan ředitel muzea, tak vlastní hodnocení těch vín zajišťuje po stránce organizační Městské muzeum a galerie a proběhne 13. září, tedy v úterý v 11 hodin na Lichtenštejnském domě. A hodnocení budou provádět 4 degustátoři s platnými zkouškami, tady čtu. Předsedou poroty je Marek Šťastný, jiné sklepy Valtice, tak aby byla, řekněme, zajištěna objektivita nebo nezávislost té zkušební komise. Přičemž je tady napsáno, že 5. hlas bude společný za celou radu města, tak my si musíme domluvit, kdo bude takový šílenec a od 11 dopoledne bude degustovat víno.